Kromě dvojice nových foldable Samsung představil také zbrusu novou řadu hodinek Samsung Galaxy Watch 6. A právě když vyřknu termín Galaxy Watch, tak se vám možná vybaví otočná luneta. Vysoce praktický prvek, díky kterému patřili a stále patří Galaxy Watch k jedním z nejpopulárnějších chytrých hodinek na trhu vůbec. U nejnovější řady Galaxy Watch 6 se pak můžete těšit na návrat fyzické otočné lunety. Pojďme se na ně podívat. Galaxy Watch 6 stejně jako předchozí generace dorazily ve dvou provedeních a také ve dvou velikostech. Konkrétně základní Galaxy Watch 6 pořídíte ve 40mm a 44mm provedení, zatímco Galaxy Watch 6 Classic, tedy ty s tou fyzickou otočnou lunetou, můžete zakoupit ve 43mm a 47mm provedení, což znamená, že ty 47mm hodinky jsou ideální třeba pro pány. Kromě toho, že zde máme také fyzickou otočnou lunetu, však Samsung zapracoval na samotném jejím provedení. Respektive, když jsem měl hodinky na zápěstí a zkoušel jí otáčet, tak se stále můžete těšit na velmi povedenou haptickou odezvu. Nicméně ta samotná luneta je tenčí a díky tomu je i displej větší, a to konkrétně o 20%, takže to rozhodně není nezanedbatelné číslo. A osobně jsem velice rád, že Samsung přinesl nazpět tady tuto původní generaci lunety, klasickou fyzickou, ovšem pokud byste si zakoupili ty základní Galaxy Watch 6, tak se pochopitelně můžete stále těšit na digitální otočnou lunetu, která stále funguje poměrně dobře. Kromě nárůstu displejů, respektive zmenšení rámečků, to 20% zvětšení obrazovky platí jak pro Galaxy Watch 6, tak pro Galaxy Watch 6 Classic, pochopitelně, se můžete těšit rovněž na nárůst kapacity baterií, a to rovněž zhruba o 20% u obou dvou modelů, což znamená, že by hodinky měly vydržet déle na jedno nabití. Pokud chcete co nejdelší výdrž, stále platí, že nejlepší si pořídit Galaxy Watch 5 Pro, které mají skutečně obrovskou baterii a také třeba titanové tělo. Ovšem nejnovější generace Galaxy Watch 6 by měla přinést zhruba o 30% delší výdrž oproti těm klasickým Galaxy Watch 5, což rozhodně není vůbec špatná hodnota. Čistě z praktického hlediska pak hodně oceňují, že Samsung přišel s novým způsobem upínání řemínku, takzvané One Click Solution, kdy stačí zmáčknout jedno tlačítko, kterým vysunete, nebo zase naopak můžete vlastně nasadit řemínek do pouzdra hodinek. Ovšem také platí, že si můžete koupit stále jakýkoliv řemínek nebo pásek kdekoliv třeba v hodinářství a bude vám fungovat, ale u těch proprietárních se můžete těšit na tento jednodušší způsob vyměňování, takže za mě super. Nechybí pochopitelně ani zvýšená odolnost, to vlastně zůstává mezigeneračně naprosto stejné, kde je ale jedna novinka nebo inovace, je oblast procesoru, který je rovněž od Samsungu, tedy Exynos, měl by být 5nm a měl by být o něco energeticky úspornější, ale také výkonnější, a musím se přiznat, že vlastně v tu chvíli, kdy nám byly novinky od Samsungu prezentovány, jsem neměl všechny podrobnosti o tomto chipsetu, takže rozhodně koukněte na mobilne.cz, kde doufám najdete nějaké články o tom, jak tady tento procesor vlastně funguje. Určitě vás také bude zajímat, za kolik tady tyto hodinky budou startovat, protože pochopitelně se stále jedná o chytré hodinky s operačním systémem Wear OS, možností bezkontaktního placení, stahování dalších aplikací, pokročilým monitoringem spánku, to je například jedna z takových menších softwarových novinek, a měřením dalších zdravotních metrik. A u spánku si ještě na chvíli pozastavíme, protože Samsung skutečně hodně vylepšil spánkový monitoring, konkrétně třeba v tom ohledu, že když spíte, tak u těch předchozích modelů vás možná mohlo probudit nebo nějakým způsobem rušit vlastně ta zelená dioda na spodní straně pouzdra hodinek. Nově vám během spánku bude monitorovat spánek infračervená dioda, která pouhým okem není rozeznatelná, takže by vás nemělo skutečně nic rušit. No a kromě pokročilejšího monitoringu spánku, kde najdete rovněž digitálního kouče, se můžete těšit také pochopitelně na integrovaný teploměr, který sice neumí měřit tělesnou teplotu, tím se Samsung nijak netají, že tady tyto hodinky zatím neumí, nicméně v hodinkách bude speciální aplikace, pomocí které budete moci změřit teplotu vody. Takže když si třeba půjdete zaplavat, tak si pomocí Galaxy Watch 6 můžete změřit, jaká je teplota v bazénu a jestli to odpovídá tomu, co je napsané na tabulce. Takže
Začáteční cena u 40 mm verze je vlastně 7499 Kč, pokud si vystačíte pouze s Bluetooth konektivitou. Pokud byste chtěli i možnost integrovat SIMku do těch hodinek, tak zaplatíte 8999 Kč. V případě, že byste si přáli větší, tedy 44 mm verzi, tak si budete muset nachystat 8299 Kč nebo 9499 Kč u provedení s LTE. No a pokud byste náhodou chtěli Galaxy Watch 6 Classic ve 43 mm provedení, nachystejte si 9999 Kč, respektive 10999 Kč za LTE verzi. No a náhodou, kdybyste chtěli ty největší hodinky, tedy o průměru 47 mm, tak vás to vyjde na 10499 Kč, respektive 11999 Kč. Pokud vás nová řada chytrých hodinek Samsung Galaxy Watch zaujala, tak na mobilpohotovost.cz můžete získat výkupní bonus 3000 Kč u verze Classic, tedy té s tou fyzickou otočnou lunetou, a 2000 Kč u základního provedení s digitální otočnou lunetou, a stejně tak můžete u obou dvou verzí využít splátek bez navýšení. I u tohoto videa vám doporučuji se podívat i na další novinky, které najdete na našem YouTube kanálu, ale rovněž si přečíst další zajímavý obsah, který na vás bude čekat na mobilne.cz, ať už se jedná o nějaká tabulková srovnání, parametry, specifikace a všechno možné, co vás jen napadne. Já vám děkuji za pozornost a budu se na vás opět těšit na mobilne.cz. Zatím ahoj!